Hezký den, vítejte u dalšího Expressu, hlavní zpravodajské relace Metrobusu, rychlého přehledu novinek ze světa dopravy. Začínáme. Dnešní první zprávu věnujeme jindřichohradeckým úzkokolejkám, které pod novým majitelem Gepard Expressem Alberta Fikáčka pomalu, ale jistě vstávají z mrtvých. Předně drážní úřad vydal povolení k provozu na celé 78-kilometrové síti úzkorozchodných drah. Většina tratí je sice kvůli svému technickému stavu stále ve výluce, papírově ale zahájení provozu již nic nebrání. Připomeňme přitom, že provoz pod hlavičkou JHMD skončil v roce 2022 právě z administrativních důvodů. Gepard Express zároveň pokročil v jednání s Jihočeským krajem a Vysočinou ohledně zajištění pravidelného turistického provozu. Aktuální, nutno říci, že stále pracovní verze, počítá s provozem přes léto a o víkendech. Letos počínaje Velikonoci 3 páry spojů denně, od roku následujícího pak 5 páry vlaků každý den. Na pozadí všech změn také pokračuje obnova obou tratí, která doposud probíhá v podstatě ručně. Zásadní část prací však bude muset provést podbíječka, na jejíž opravu nyní probíhá sbírka na platformě Donio. Gepard Express přitom za příspěvky nabízí široké spektrum odměn od jízdenky na vlak přes vlastní pražec se vzkazem až po soukromý večírek ve vlaku či pronájem jednoho z nádraží. Do sbírky se svým dílem zapojí i Metrobus a naši redaktoři. My i Gepard Express budeme moc rádi, když se taky přidáte, počítá se opravdu každý příspěvek. Minulý týden dojel poprvé po 57 letech trolejbus z Knížecí přes Malvazinky k bývalé Waltrově továrně v pražských Jinonicích. Stalo se tak v rámci zkušební jízdy pod novým trolejovým vedením, které na trase vzniklo v minulých letech koordinovaně s rekonstrukcí Peroutkovy ulice. Tato trať je první ze 3, na kterých má být letos v létě zahájen provoz, kam se trolejbus po dlouhé odmoce vrátil. Připomeňme, že otevřít se mají ještě tratě v trasách dnešních linek 176 z Karlova náměstí na Strahov a 131 z Hradčanské přes Bubeneč a Hanspaulku na Bořislavku. Zatímco trolejové vedení se dokončuje, do Prahy už dorazil první kus ze sériové dodávky nových vozů od turecké firmy Bozankia. Společnost RegioJet vypsala soutěž na dodávku a servis až 200 nových vlaků, které by měly zajišťovat provoz napříč Českou republikou. Poptává přitom mix jednotek bateriových, elektrických a na smíšený pohon různých kapacitních kategorií. Smlouva bude rámcová, dopravce tedy každou skupinu jednotek pořídí pouze pokud uspěje v příslušné soutěži. Celková předpokládaná hodnota zakázky, zahrnující i 15letý servis vozidel, je necelých 37 miliard korun. Společnost IDSK začala od letošního roku v rámci svého pilotního projektu poptávkové dopravy PIDHALO testovat tzv. Virtuální nástupní místa. Využila k tomu obec Kounice, kde se jinak nachází jen jedna autobusová zastávka, a to tak doplnilo dalších 8 míst, respektive do kterých lze mikrobusy na zavolání využívat. Výhodou těchto nástupních míst je snadné zavedení, nevyžadují přítomnost označníků, které navíc mohou překážet. Zároveň jsou ale k najdění jak v mapových aplikacích, tak pytlítačce. Minulý týden zmizelo jedno z nejkritičtějších míst posledních měsíců na české železnici. V Roudnici nad Labem byly odstraněny hákovnice bránící najetí vlaků bez staženého sběrače do beznapěťového úseku pod rekonstruovaným Špindlerovým mostem. Opatření chránící dělníky před úrazem elektrickým proudem způsobilo celkem 18 případů stržení trakčního vedení. Správa železnic do úseku nově umístila teflonové tyče. K odstranění hákovnic došlo z příkazu nového ministra dopravy Ivana Bednárika, a to ačkoliv správce infrastruktury dříve opakovaně tvrdil, že jiné řešení není možné. 5303 nových autobusů opustilo v loňském roce brány výrobního závodu Iveco ve Vysokém Mýtě. Stalo se tak vůbec poprvé za 130letou historii výroby. Meziročně jde přitom o 14% nárůst. Téměř všechny vozy zamířily do zahraničí, především do Francie, Španělska a Itálie. Ve Vysokém Mýtě se Iveco specializuje na modely Crossway a Evadis. České dráhy zvítězily v soutěži na provoz 3 rychlíkových linek na území Moravy. Zatímco na linkách R12 z Brna přes Vyškov a Olomouc do Šumperka, respektive Jeseníku, a R13 z Brna do Olomouce přes Břeclav jezdí dopravce i dnes, na páteřní linku R8 spojující Brno, Přerov a Ostravu se příští rok v prosinci vrátí po 8leté pauze, kdy provoz zajišťuje konkurenční RegioJet. Nová smlouva bude platit pouze 6 let. Žádné výraznější úpravy typu investice do nových vozidel tak nelze očekávat.
V sobotu začne více než týdenní tramvajová výluka tratě na Barrandov kvůli napojení tratě přes Dvorecký most. Naváže se tak na výluku, která v minulém týdnu proběhla na opačném břehu Vltavy. Náhradní dopravu zajistí hned 40 autobusových linek. A v pondělí 2. února se kvůli dlouhodobé rekonstrukci uzavře stanice metra Flora. A to už je z dnešního Expressu vše. S tím dalším tady budeme zase za 14 dní. A v mezičase můžete zamířit na náš YouTube kanál, kde si můžete vybrat ze široké nabídky tematických videí, komentářů, vlogů či podcastů. A pokud byste nás chtěli více podpořit, máme také Foreign Doors kanál, na kterém najdete celou řadu bonusového obsahu, který se do standardních videí nevešel.